Máme tady konečně limitovaný halloweenský merch a k tomu moje nové zívací náramky. Nezapomeň, že jsou trička omezená, tak ať nepřijdeš pozdě. Merch najdeš na vendaliashop.cz. Ahoj, jsem Maki a vítám zase dalšího Resident Evil 8 a dneska to máme zase po delší době. Já vím, že to je zase po delší době. Měla jsem v plánu to točit už v pondělí a on už je čtvrtek. Ale dobrý, zvládla jsem to, netočíme. Musela jsem si tady trošku projít znova jako tady sekci, u které jsme skončili, protože se to jakoby uložilo dál, než jsem myslela. A momentálně v tuhletu dobu, kdy já vlastně zatím točím jako Resident Evil 8, tak vychází v podstatě něco jako řekněme, že devítka, nebo pokračování s naší malý Rosie, která už je veliká. Mám v plánu to točit, ale až dotočím tohle, což ještě jako dobu jako mi potrvá, jo. Ale blížíme se ke konci, nebo no, ještě toho máme dost před sebou, ale myslím si, že to zvládnem. Ne, že ne, tady strašně bude hodně likanů a trošku mě děsí, jak jsem viděla, nebo slyšela jsem furt v pozadí divný zvuky. A trošku mě to jako vylekalo, protože bylo jich strašně moc. A teďka nevím, jestli si to tady mám jako znova projít nějak, jestli tady jsou nějaký věci, nebo tak. Kosti. A ne, my se prostě dostaneme nahoru a dostaneme se dál. Přela jsem tyhle, jak to říct, zříceniny. No, ty prdelky, kudy lezete? Lezete i tudy? Nebo jdete jenom přede mnou? Třeba oni fakt dělají hrozný zvuky. Já teďka teda hodně, jakože myslím si, že fakt brutálně hodně nábojů vypotřebuju. Ale nic neudělám. Já teďka nevím, kterou zbraň já mám. Tohle je klasická pistolka, teďka nevím totiž, že tam máme vlastně tu zbraň na ty likany přímo, jakože je proti likanova, nebo chápeme se. Plus, dobrý. Ještě jednu chceš do hlavy, no ještě se trefit, že jo, mami, a ještě tebe do hlavy. Dobrý, fuj. Sakra, další, přebíjej, ježišmara. A pamatuju si, že teďka v posledním dílu, tak nevím, kdo to je. Ale myslím si, že to byla slečna. Nejsem si jistá, jestli to byl kluk, tak sorry. Takže možná se tam objevilo víckrát. Takže vám vždycky přijde, že obecně jakoby ty postavy v těch hrách vždycky přesně přebíjejí v tu nejnehodnější chvíli, kdy prostě jste jako v zápalu hry, v souboj a najednou začne přebíjet. To je prostě k zblití, jednoduše, to k zblití. A i jo, je fakt, že to je hodně času. Ježiš, do tohle prosím nestřílej, jo? To u toho bych zrovna nechtěla jako umřít, ne, že ne. Přebiju si, radši budu furt přebírat. A ježišmarja, tady máme fakt jenom brány. Tady jsou normální brány, tady nejsou takový ty zmutovaný. Ale jdu si ještě pro tamto. Já vím, že bych to mohla teďka jako vzít nožíkem, ale když už máme tohle. A jasně, musím otevřít dveře, nemůžeš je otevřít, prostě to musíme, jak to říct, bobejt. Máme tady krásný šepřík, kterým musíme prostě jít. A je fajn, že vždycky ty věci, kudy máte jít, buď jsou bílý nebo žlutý. Ne, že ne, nikdy to není vidět, to je pravda, ale... Máme tady nějakou věc, kterou bychom ještě mohli jako čorknout, a řekla bych, že asi... Ne, ale budeme muset tady vzít páku a otevřít. Tak, otevřeli jsme první bránu, ale slyším opět, že tady někde, ano. Někdo tady běhá. Pojď sem hlavu. Dobrý, jedna hlava. Do prčic, kde ještě to je? Dáme dole, to bychom mohli vzít taky tohle. Krása hlava. Ne! Zrovna přebíjí, zrovna pohle tu debatý chvíli zase. Dobrý. Víš co, sem se trfím. Není tady ještě někdo? Je. Ty bogát má mě viděla, že půjde ze zadu. Jak to říct? Ze zadu chodit na někoho, jako z nějakého člověka. Tak je to dost nefér, protože je to podpásovka. Kde seš ještě? Už mám podpásku, je, on to si zařili. Ne, že ne, připomíná mi to nějaký film, kde přesně takhle řvou, ale nevím teďka, který to je. Ale strašně mi to připomíná něco. Víte co, já si chci klasickou pistolku, pojď sem. Dozad tě trefím, k čemu mu střílim dozad? Ty si přebíj, protože už sem leze. Ano, jedna hlava. Pojď ještě někdo. Nejdete z druhé strany. Ne, jdeš tudy, hlava, prosím, a poslední, ano, vezmeme si tady krystalovou lepku a ještě tam někdo je. Ne?
Hudba přestane, je fakt zapila. Dobrý, tak se vezmeme všechny věci, protože jsou důležitý, které musíme pak prodat. Ne, že ne, vždycky na to zapomíná nám to prodat. Já si myslím, že asi dobrý. Vzali jsme nějak větší část. A ještě musíme teda na tyhle ty schody, kde vlastně otevřeme tu druhou bránu, aby jsme teda se mohli dál dostat. A trošku jsem zvědala, kam se dostaneme obecně, jako kam nás to pustí. Náboj dost malý perky, rovnou si přebiju, když jsme tady v klidu a nikdo na mě neútočí, že jo, radši mít přebíno, než pak přebíjet na poslední chvíli. Hezky jdeme. O, schody, jo, my jdem, nevím kam jdem, uvidíme. Jako je mi jasný, že jdeme za tím naším ocasníkem, který nám zkázal, že musíme jít za ním a otevřít tu bránu, hnusný dveře. Tady si to dokonce užijem, ty vogo. Uložíme. Aha, bomba. Rovnou si to uložím. Krása. Ještě tady něco. Tady jsou věci. Jasný, teďka určitě bude důležitý brát jakoukoliv součástku, kvůli tomu, že si budeme určitě vytvářet ty bomby. Už nevím, jak se pokládají, ale na to přijdem zase během hry. Mám jít asi tudy, ale půjdeme se podívat ještě nahoru. Jo, tak tam se nedostanu. A vsadím se, že tam ani nevyskočí. Pokoušet to nebudu, protože vím, že bych si rozlámala nohy. No, tady máme takový divný zajímavý pilíř. Tady musí být jejich dub, já si očividně těch likanů. No, pozadí jsou slyšet. teďka nevím, jestli jak mám být potichu, nebo tady rozdělat nějaký rozruch. Nebo jestli tady něco dělat. Chuj, to jsem se lekla, dobrý, v klidu. Vezmu si na vás, na dálku. Tebe na dálku, ne, protože už jsi tady. Jasně, přebíjej si. V klidu, já si počkám. Ale odejdi ze zadu. No tak to jsem klíčí. No já kusně si, protože jsem... Dobrý. Proč tady dělají takový potancovky? Jako ze zadu a... Jo, jasný, ty jsi taky se... Ježiš, vlastně je tady víc. No jo, zase se přebíjí, oh, můj bože. Zabí ho. Umřej, umřej. Už jsi umřel? Staneš? Ne, dobrý. Vezmu si věci. Jde sem ještě někdo jiný? Jo, tady. Pistolka, střel. Ježíš, možná by to chtělo brokovnici. Už moc lidí tady je, nebo lidí. Čížer. Hodně věcí, přebijem si. Asi dobrý. Ne, furt v pozadí slyším. Ale nevím, kdy na mě zase zaútočej. Jo, už. Je dobrý, že... Jak to říct, no. Nevím, jestli... Jo, ještě takhle se zadu. Brokovnice v pohodě, já si počkám. A všechny vás budu mít a budu mít hodně penízků z vás, ty se nezvedej. No jo, zaklapej si nožičkama. Tady máme další, teďka si přebiju. Naštěstí nejsou tak rychlí, jakože jsou takový zpomalený. Zpomalený, chápeme se. Prostě není to až tak úplně level 1000 rychlost, naštěstí možná díky bohu. Jo, zase zadu, ježišmarja, musíte chodit takhle ze zadu. To mi přijde strašně divný, tak, že jsou si všichni jako podobní, jo. Ježišmarja. Měla bych se naučit zase, jak se vyhýluju, zase nevím, jakým to tlačítkem bylo. Céčkem, altem, ctrl, jo, ctrl, dobrý. Tady jsou náboje, myslím si, že se dost doděj, protože co si budem, nemám náboje. Já možná bych se měla vytvořit, tady bych se mohla střelit sem do tohohle. Teďka na mě někdo tady vyskočí, jo, domy z dvou stran, skvělý, tak ty jdeš první. Jo, dobrý, tak se přebím. Jedna. Pojď, kde seš, tamhle hlava. Teďka si říkám, že jsem ráda, že nemusím jako přímo mířit jako s vama. Chápeme se, jako, že to měří trochu za mě. Sice strašně zbytečných nábojů vyplácám, ale to mi je jedno. Ježišmarja, fuj. Dobrý, ještě někde. A furt tam někdo je, možná bych si měla, když si dám tap, tak za mnou nikdo nepůjde. A já si musím vytvořit náboje. Náboje máme. Zase seberem si hezky tady věci, to pak hezky prodáme všechno. No a kde zase? Ježišmarja, bože. No, zaklepej bačkorama a pojď. Ještě někde? Ježišmarja, zase tamhle. Dobře, tak ty si vskákej a počkám si, až si sem přijdeš ke mně. Krása. A ježišmarja, spadnu si. Udělal si hapa, jo, tak pro tu věc dolů nejdu, jo, to je fakt jako daleko. Si tady mám jako chytit a někam. Ježišmarja, takováhle ziplina tady. Dobrý, tak proč jsem nemohla tohleto přeskočit? Jo, to by bylo možná jako jednodušší, kdybyste odsaď skočili sem, tak už jste tady. Nevím, zda to šlo, zkoušet to nebudu, ale vsadím se, že ne, že jste to museli prostě tohleto celý, jak to říct, podstoupit,
a ještě budem podstupovat. Mhm. Kde to na mě vyskočí? Mhm. Tady, skvělý. Eva se tady jak... No nebudu zprostá. Prostě, je vás tady fakt hodně. Vočičko, vočičko, jedna, druhá, ano, skvělý. Počkej si, ano, přesně tak. Aha, teďka není dobrý, jak to říct, si brát více zbraní. Já nemám přebyto. Měli by si vyčistit zuby. Nebo k zubaři si dojít. Jedno z toho, protože je to fakt hnusný. No ježiš, přebí si, no, dobrý, hlava. Teďka tenhle ten, ježiši marano, ty máš ale tělo. Jo, tak na tebe si vezmu tohle. Skvělý. Teďka v klidu si přebiju, vezmu si věci, co potřebuju, nikdo sem už nejde. Máme přibito, rovnou si přebiju i tuhle tu zbraň. Tak ví to, mějte radši všude zbraně, teda náboje, chápeme se. A dobrý, jdeme dál. Ježiši, tady je něco velkýho. Ježiši, co mám udělat? Ježiši Maria, fuj, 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 fuj. Jak to mám udělat? Jak to mám zabít? To mám jako použít tutu? Minu? Mhm, jo, už to ztratil, skvělý. Ježiši, no tak jo. Chramsni si, myslím si, že budu dobrá. Teda ne jako Ethan, ale jako v realitě bych byla dobrá. Ještě? Šmaria, umři už, umři už. Tak teďka jsem musela umít, teda strašně moc. Jako říct, jsem se chcípnul. Mhm, dobrý. Já jsem třeba vyhýlovat, můžete chvíli počkat? Jo, ještě si přebím, mhm. Ještě umřeš? Ne, ještě se zvedneš, tak teď už umřeš. A vyhýluj se, Ethan. Jo, nemám hýly. To bude ten problém. Očividně jsme to dokonalá Kristová lepka. Asi jsme to zvládli. Vezmeme si věci, které jsou nám, nebo patří nám takhle jednoduše, které jsme se hezky vybojovali. Vezmeme, tady už nic není? Asi ne. A jdeme dál. Doufám, že tam bude teďka ten týpek, od kterého si můžu koupit nějaký věci, nebo a prodat věci, protože by se mi to za prvý hodilo a navíc tam mám totálně jako náboje. A vyrábět si je moc nechci, protože ty součástky budu potřebovat na jiné věci, takže ty toho tlustýho týpka koupit si a prodat věci. Kleštrot jsme tam myslím, že ještě neměli. Pudlička, kakní do toho. Prachy, to myslím si, že má ně v této hře už jsem milionář. Hele, kozička. A já sice moc nezvírám, ale byla tady kozička. Dobrý, jdeme teďka sem do takový úzký uličky. Ježiš ne, oni už tam zase vyvádějí něco a já nemám náboje. Budu se je muset asi vytvořit. Ježiš, můžeš se hejbat nebo co? Zní to divně, kdyby tam něco volizovali nebo co takový. Ježiši Maria, oni tam vohlo dávají lidi. Je věší takhle na to, teďka mi to trošku připomíná jako predátora, který si lidi věšili nahoru, taky přesně takhle. Jak je tam vohlodávaj. Ježišmarja. Dobrý, doufám, že do té místnosti si v životě nedostanu ani živá, ani jako mrtvá, jdem si tohle přečíst. Ok, nic moc zajímavého, tady si to můžu uložit, takže myslím si, že nám to hlásí něco, že to bude zase něco špatného, takže si jdem vytvářet náboje. My jsme v prdeli, já nemám náboje. Ty takovej součástek jsem si vzala. No, trošku jsme si předělali, jak to říct, naše zkratkové klávesnice, já jsem úplně jako v řiti, protože nemám náboje, nemám součástky, mám jít zase na nějaký fight. Zbláznili, ne? Teď by se tam měl objevit ten malý tlouštík, nebo velký tlouštík a měl by mi udělat radost, abych si mohla, oni přestali dělat ty zvuky. A máme udělat prostě radost, aby šla nakupovat. Výjimečně si to přeju, chci nakupovat. Teďka je ticho před bouří. A musím tam skákat, ale nechci skákat. Protože vím, že to na mě zase vyskočí. Ty nic jiného mi nezbývá. Do řeči. Co se teď děje? Odkaď co? To není dobrý. No to jsem úplně totálně prdeli, ne? Ty se posrali. Já... To jako do ní mám fakt jako... Bude jenom tam nahoře? Nebude sem dolů? Do prdele, jde sem dolů. Jsem přijdi. Počkej, když mám... Kam, jak se pokládají ty miny? Takhle se pokládají miny. Užij si minu, nevím, jak s tím mám pracovat. Pojď sem. Ouška, pojď sem. Už, už. Hele, věci. Oh, no, granát, ježišmarja, turbo, to tam nemám přiřazený. No pak to přiřadím, až nebudu mít miny. Ještě nějaký věci, jak ty věci? Dejte mi věci, potřebuju víc. Dobrý.
Tak ještě jednou, pojď přes tuhletu minu. Já chci, abys šel přes tu minu. Vůbec ubírá mu to něco? No vidíš, teďka si půjdeš přes tu minu, tady položím další. Nebo jsi tak chytrej? Nejseš tak chytrej, super. Tak si teďka dám... Ne, špatný tlačítko. Dobrý. Teď mu to tak nic neudělalo! Jdeme, teďka jsem se zradila sama. Já už nemám náboje, pojď sem. Ježiš, oni ještě se budou k tím chodit. No, se osrali, ne, ty vole. Chtipni. Já vím, úplně totálně zbytečná věc, že jsem to... Oh, náboje! Počkat, hoď po něm tohle. Ježiš, to musím být u něj blíž, ne takhle daleko. Tak pojď blíž, sice už nemám, ale to nevadí. Ježišmá, kdo tohle mohl vytvořit, ty vogo, chtipni. Ježiši, tady jsou nějaký věci, prachy, k čemu mi jsou prachy? Já chci nahoru taky, já tam chci být bezpečí. A ne, že si tam vylezeš a seš tam, já nevím, jak ty vole. Chtipni, umři, umři, teď už musíš mít... Dobrý. Ježiš, že v tomhle videu asi oslovím naší mámu hodně často. Lek, ten je teďka taky govno. Já nechci věc prostávat, ono to jinak nejde. Ježiši Maria, přebít! Já vím, že mi to hlásí, že mám přebít, ale nasrát! Nemám, utíkej! Dobrý. Ježišmarja, ten slinta, ježišmarja, ten musí slintat určitě. Vidíte mu, víš, ale nevím, čo ani do obličeje. Jak s tím máš zápasit? Ježiši Maria, to byl blbý nápad, brbej. Nemůžeš rozbít ty pilíře nebo tak, jakože by to na tebe spadlo omylem, jako fakt jako jenom omylem. A už je takový nasranej, teda přijde mi tak. Ne, to se mi asi fakt jenom zdá. Kde je? Oh, on umřel, aha. Dobrý, bylo to jednoduchý. Bylo to jednoduchý, ježíš, co děláte? S přehledem, ani jsem věděla, že od začátku vyhraju. Já bych řekla, že jsem asi vzala všechny věci. Nečím tak blbě to. Ah, dobrý, z ničeho nic se nám otevřeli dveře. Oh, ty krystaly jsou dobrý. Hele, do tohle můžu střílet, že jo? Spadne mi odtamtud něco? Oh, jo, hovno, fakt, že jo. Nevím, myslím si, že ale jako na... Oh, velký krystal. Že tyhle ty krystaly, jakože jich mám až úplně jako mraky, jakoby v inventu, takže úplně to je zbytečný tady střílet, ale co? Náboje vždycky budu mít, tak... To prostě uděláme. Ještě tady, kde to svítilo? Tady to svítilo. A tamhle to svítilo. Ještě tady to svítí všude. O, citrino. Úlomek krystalu, ještě tady něco bylo. Tady úlomek krystalu, kde? Ježíš, tady Vivi, co? Ještě něco? Maky chce víc krystalů. Ne, vypadá to, že jsem asi vzala všechno, sakra. Zas tak moc jich jako taky nebylo, že jo? Teď už by tam mohl být ten cvalík a chtěl bych prostě nakupovat, teda prodávat věci. Ne, já zase něco budu mít, nějaký vzkaz, Ježíš Maria. Ty cvalíka, hele, lucerna. Dobrý, jak si poslechnem? Skleněná nádoba těhla. Jo, máme vlastně poslední kus, sakra. Než ne být tím dítětem a tohle to vidět v tom stavu, kdy jste jako mimino. Cool your jets. Just a little bit more and you're all wrapped up. I'll lend you a hand. So in exchange. First of all, come to me. Put all the flasks in the altar and I'm sure you'll figure the rest out. See you, Ethan. Předtím nevím, co jsem chtěla říct. Ale... Nežer mi tu Snickersku! Nevím, co jsem chtěla říct, ale to je už jedno, jo? To už je teďka jedna. Tak si taky.
A věc, dobře, tak tam dáme teda poslední naší věc, kterou jsme z Rosy získali. A dostaneme se stát někam. O, nastoupit do loďky. Myslím si, že teďka už je to na té vodě. Respektive tohle budou jak nějaký splašky. Máte si to, jak to říct? Udělalo takový zvuk jako, na, jako motorovka, nebo jako motor, fakt jako člun, který má motor. Ježišmarja, tak s tím se teda jezdí blbě. Můžu to vzít? Ne. Ale prostě musím jet. Tak, dobře, kam asi dodrandíme. Joha. Až tak moc daleko jsme to nevzali, to jsme mohli pěšky. No ono to fakt motor má, hustý. Dobrý, tak tady nic není. Můžu jít sem nebo nahoru? A, to jsme tady, tak sem nechci. Tam nechci, jedeme nahoru. Takový to fakt jako na týmu jsem neviděla, co to je, tak dostaneme se nahoru. Musíme se dostat teda k tomu oltáři, kde vlastně tu Rosy naší tam skládáme dohromady, jak skládanku, to je strašně divný. A hele, slepice. A uvidíme, co nás pak bude, jak to říct, co nás čeká pak. My jsme na takovém hezkém hřbitově, tak bychom si tady mohli vzít věci. Jestli tady teda nějaký ještě jsou. Koza! Je se pro jídlo. Proč? Jídlo. Já to můžu prodat, viď? Bych se musela trefit, ty vole. Ježíš, chudák, slepice. Ježíš, já jsem za... Růbež. Ale byli ne. Chudák, slípka. Ten mě taky zabiju. Trošku mi to teďka připomíná jako nějaká hantící hra, kdy prostě musíte zabít zvířat, abyste se někam dostali. Počkat, tam čou klíč. Jaký klíč? Jo, tenhle ten klíč se tam snad používá nejčastěji v té hře. Takový, jak to říct, univerzální klíč. Odemkl si fakt? My jsme odemkli, tady nejsou věci. Studna, hele, byli jsme už v této studně. Co to bylo? To byl divný zvuk. Byli jsme u této studny, co potřebu dát, tam potřebu kolo nebo kliku. Dobře, tak tam bude kolo. Nárník se dvěma otvory? Zajímavý, ok. Teďka, tam mě třeba nejdu, tam jsem určitě už byla. Ježíš, kde jsou ty dveře tady? Jde. Lidi, ježíš, tady je velká koza, to mám zabít nebo co s ní? Čus, budeš mi ublížet? Ne, pohodě v klidu. Kamže já se to mám dostat? Tam asi ne. Musím dolů, ne? Ježíš, oni tady jsou dvě? To vypadá celkem nebezpečně. Než na mě začnou útočit, tak já jdu sem. Aj koza, půjdu tudy. Vůbec se mi nevšímej. Ne, že bych se bála kos, ale je to taky nepříjemný. Nevím, ta mapa je strašně nepřehledná. A ne, jsme správně. A tady máme tlustíka. Louštíka. Se vracíte živý. Ano. Neboj, k tobě se zastavím, ale nejdřív tam dám. Jo, je to poslední, že jo, já jich mám víc, skleněná nádoba. Jasný, jo, to je ta voda, ano, je tam vodnář, jakoby, nebo, no, je to vodnář v podstatě. A teďka tam dáme tělo. Tam je kůň, jo, to je toho týpka vlastně. Kovboj. Obruv kalich? K čemu by ten kalich bude? Oh, cool, automatický oheň. Otevírají se nám pozadní dveře, ale já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit. Já si asi prodám ty věci, to vy asi vidět nemusíte, nakoupím si vlastně na ten zbytek, co nás čeká příště. A už se na to těším, takže tak já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího pokračování a mějte se krásně a čus.